Ahoj Honzo, ty jsi poprvé na Affiliate Summitu, chtěl bych se zeptat, jak se ti summit líbil? Summit je super, úvodní přednášky byly skvělý, líbila se mě přednáška od Davida Heidmanka. Byl jsi na několika schůzkách s Inzerenty a chtěl jsem se zeptat, podařilo se ti domluvit nějakou blížší spolupráci nebo představit se Inzerentům? Jo, domluvili jsme se s několika inzerenty, že si měníme mail, že si dáme vědět ohledně nějakých plánů a možností do budoucna, takže po téhle stránce za nás také super. Díky moc, ať se daří.